Úterý s šestým tónem se zaměřujeme na klasické pozemské věci. S archandělem Urielem vnášíme božské a duchovní do zemského. Žít zemské s boží přítomností nebo žít zemské na duchovních principech. Jednak je to základ mé filozofie, základ mých kurzů a také základ našich videí a textů. Takže si představíme, co zemského potřebujeme dostat na jinou úroveň. Vztahy se šéfem, s kolegou, sousedem, partnerem, dítětem a podobně. Začneme první čakrou, protože ta se týká vyloženě zemského a tělesného. Vidíte barvu tmavo-červenou, nebo aspoň víte, jak vypadá. Představíte si rudou, rubínovou, bordo nebo zemitě hnědou kouli mezi svými kyčlemi u otvoru konečníku a pohlavních orgánů. Myslete na tu kouli, cítte ji tam, probarvujte si ji každý podle svých schopností. V souladu s boží vůli ve prospěch všech zúčastněných si vizualizujete, uděláte si projekci osoby, se kterou si chcete něco vyrovnat. Vizualizujete stejnou kouli na stejném místě u ní. Tyto koule první čakry jsou nyní proti sobě, navazují spolu vztah. Představte si komunikační vlákna mezi těmito čakrami na tělesné i duchovní úrovni i na aurické úrovni